jsem z vesnice, takže tam u nás nikde nic nebylo, tak já jsem tam v té naší oblasti průkopník kulturista. Jak se sem dostali videa, tak prostě se sem dostali filmy Arnold Schwarzenegger, Sylvester Stallone. Je to teďka plno lidí, třeba z vás asi málo kdo, protože ta kulturistika není fakt nějak mediálně prosazovaná, takže asi z vás málo kdo zná nejlepšího kulturistu planety, 8násobného mistra Olympie, Ronnieho Colemana, a to je asi můj vzor, protože hlavně ne kvůli třeba jsou hezčí kulturisti, ale mně se líbí ten jeho přístup ke kulturistice. Donedávna ještě byl normálně zaměstnanec policie a ty tréninky, to je něco neskutečného, tak z tohohle důvodu. Pořád lidi říkají o kulturistech, že nemají žádnou sílu, jo? Že to je prostě vyhnaný práškama a vším možným takhle. Tak prostě já zapisuju si docela pravidelně deníčky, takže třeba můžu se podívat x let nazpátek a vím, který den jsem jakou čas na bench press nebo kolik jsem udřepnul, tak jsem si to začal teďka asi poslední měsíc počítat a asi čas, je to různý, ale kolem těch 50 tun týdně natahám. Tam je to, asi taky kulturisti asi vysloveně na tohle nejdou, protože je to velký riziko, my nejsme spěrači, je tam velký riziko zranění, ale zkoušel jsem to jednou, tak bicepsovým zdvihem obou ruč dovedu zvednout 95 kg, asi jsem to udělal 3x nebo 4x. A teďka bench, jako normálně v leže bench press. Včera já závodím i v tomhletom odvětví, sice ne jako profesionálně, ale jen tak amatérsky. A včera jsem byl na závodech, tak tam se dal 220 kg. Prostě, když ten člověk chce, tak jde všechno skloubit dohromady. Já teďka už mám vlastní fitness centrum, takže prostě je práce mým koníčkem. Ale dřívávejc, prostě třeba jsem musel dřív vstát, odtrénovat si a pak teprve jít do práce, nebo prostě jsem si musel vybrat dovolenou, když už jsem se dostal fakt ty poslední 3 týdny před závodem, tak jsem nejezdil na dovolenou, ale měl jsem dovolenou před závodem. No. Prostě, když ten dotyčný člověk chce, tak se dá udělat všechno, odřídit všechno. Určitě, já myslím, že by to i se při troše štěstí mohlo povést, chtěl bych získat mistra světa. Kulturistika je hodně věkově neomezená. Třeba u nás tady soutěží na mistrovství republiky, soutěží i se zúčastňuje mistrovství světa veteránů, je jeden pán František Zálešák a to má 64 let a pořád soutěžně závodí. A dobře závodí. Třeba na republice už teďka sice medaile nezbírá, ale pořád třeba na mistrovství Moravy je 3., ale dostane se vždycky do finále na mistrovství republiky. Tam čas porazí kluky, kterým by mohl dělat dědečka. Ta kulturistika je, vysloveně kulturistiku je nejlepší začít tak v těch 18 letech bych řekl, no. Takže prostě já jsem sám začínal ve 20 a vůbec a znám třeba Ivan Horáček, je taky veterán, tomu je 54 let a ten teďka přivez letos nesoutěžil, ale loni přivez bronz mistrovství světa a ten začínal v 38 letech. Jídelníček, tam je to zase buď ten objemovej, anebo ten dietní se hodně líšej. Třeba ten objemovej, tak tam je docela, že prostě když mám hodně těžký trénink a třeba tak si dovolím i třeba zmrzlinu. Jo, ale jinak prostě, když mám, prostě já nemám úplně každý den jiný. Třeba v neděli s ním úplně na co mám chuť, ale v pondělí jim zase jenom bílkovinu. Je to těžce vysvětelné, ale vemu normálně nějaký normální den. Takže ráno vstanu, povětšinou si třeba udělám vločky, ty si udělám už večer, dám si do něj jogurt, pak nějaký sušený ovoce, a nebo může třeba nějaký celozrnný pečivo, míchaný vajíčka. V 8 si dám první jídlo, to jsou třeba ty vločky, a pak v 10 mám třeba tvaroh, ve 12 si dám normálně v oběd kuřecí prsa s rýží, ve 2 hodiny mám třeba zase další tvaroh, pak třeba v 5 hodin jdu trénovat, tak si v půl čtvrtý nebo ve 4 hodiny třeba z těchto doplňků si vemu gainer. Nastoupím na tréninku, dotrénuju, okamžitě taky gainer, protože ten vám vrací všechnu tu energii, co vydáte v tréninku, tak vám automaticky hned vrátí do těla a ještě z toho budujou se další energie, dostane do těla, tak se z toho budujou svaly. Pak ještě třeba ještě nějaký aminokyseliny, BCAčka, který vám drží svaly. Tak to je nějakých těch 7 hodin, když jdu v 5 hodin trénovat, pak přijdu z práce domů kolem 9:30, dám si třeba smíchaný vajíčka, celozrnný pečivo a pak ještě třeba ve 12 hodin, když jdu spát, tak si vemu ještě protein nebo aminokyseliny. Třeba připravu na závody, tak třeba vemu nějaký den, tak přijdu, ráno vstanu,
na Lačno, přijdu do práce, na Lačno si sednu hodinu na kolo nebo na běžecký pás, nebo na koncept je taky vyslačský trenažer, tam jedu na tom hodinu, po té hodině skončím, takže začnu v 8, v 9 skončím a první jídlo mám v 10 hodin, to mám čas 200 gramů kuřecích prsou, pak ve 12 hodin mám 200 gramů kuřecích prsou, ve 2 hodiny mám 200 gramů kuřecích prsou, pak v 5 hodin jdu trénovat, 5 hodin jdu trénovat, ten trénink skončím zase nějak kolem tý 6:30, takže v 7:30 mám 200 gramů kuřecích prsou a v 9:30 200 gramů kuřecích prsou. Že mě osobně, jako prostě ty holky je to baví. Ty holky to baví, ten sport se mi líbí, tak jim ho nemůžem zakazovat, že jo? Ale jako mě osobně se kulturistická ženská nelíbí. Jako, no, jako, to ne zase, ale prostě nějaká hezká holčina, prostě ženský tvary se jí líbí. Jako plnější. Kolik vážíte? Asi 100 kilo, necelých 100 kilo. Jako, třeba já jsem soutěžil naposledy roku 2003, takže jsem byl asi plus 10 000. Jo, u nás, že jsem za mistrovství světa dostal 50 000 a v Holandsku jsem vyhrál na závodech 30 000 a vložil jsem do závodu 70 000, takže jsem byl plus 10. A to byla jediná sezóna, který jsem vydělal a 10 000 to není žádný výdělek.